Dobrý den, vítám vás u dalšího podzimního vydání magazínu o cestování, ve kterém vám nabídneme několik tipů, jak strávit volný čas. První reportáž nás zavede do jižních Čech. Nová naučná stezka provede návštěvníky kolem rybníka Olšina na Hornoplánsku. Ten leží z hlediska ochrany přírody hned v několika cenných územích. Se začátkem letní turistické sezóny v příštím roce bude přichystáno i nové informační středisko. Už v příští letní turistické sezóně se budou moci návštěvníci vydat po nové naučné stezce, která vzniká kolem rybníku Olšina na Hornoplánsku. Součástí projektu nazvaného Po stopách společného přírodního a kulturního dědictví jižních Čech a Horního Rakouska je také výstavba návštěvnického střediska s interaktivní výstavou o přírodě a historii regionu. Naštěstí nám zrovna počasí a celý podzim přeje, a budeme si i přát, aby to tak bylo celý listopad. Ještě než začnou mrazy, proběhnou veškeré betonářské práce na základech návštěvnického střediska. To bude sloužit pro školení, edukativní programy a v neposlední řadě i pro školní kolektivy, které na Olšinu zavítají. Více než 7-kilometrový okruh stezky povede částečně po cestách, ale také na pilotech nad vodní hladinou a nad mokřady. Z celkových 7 kilometrů této stezky tak bude skoro polovina této stezky tvořit dřevěné chodníky a v současné době máme nějakých 0,5 kilometru hotovo. Budou tam informační prvky, budou tam prvky i typu mostků, bobří hráze a dalších interaktivních věcí. Právě z těchto míst se otevřou úplně nové pohledy na rybník a okolní krajinu. Opravdu zvědavé milovníky přírody určitě nadchne pozorovací budka v mokřadech nebo malá rozhledna. Se nacházíme na území HKO Šumavá, jsme v Natuře 2000 a v poslední řadě v Národní přírodní památce Olšina. Takže jsou to velice cenné místa a jsme velice rádi, že to můžeme veřejnosti takto otevřít, aby jsme i poučili, co je vlastně hlavním předmětem ochrany. Pokud budete mít štěstí, můžete tady na přes rok spatřit například orla mořského a další vzácné živočichy i rostliny. Kapacita bude kolem 5000 návštěvníků za rok. Naučná stezka bude mít dobré dopravní napojení. Začínat bude jen několik set metrů od lesní zastávky Hodňov na páteřní šumavské lokálce z Českého Krumlova na Černý kříž a Volary. Velkou část nákladů na vznik stezky a centra pokryje dotace přeshraničního programu Interreg 5A Rakousko-Česká republika. Půl století od otevření Domu kultury si připomněli v Letohradě. 4 dny oslav nabídly plno zábavy a kulturního vyžití. Jednalo se o jednu z posledních velkých akcí před jeho nutným uzavřením koncem roku. Stavba letohradského kulturáku byla zahájena v roce 1959 dle projektu inženýra architekta Imricha z bratislavské Kovo projekty. Projekt byl hodnocen v dané době jako nejlepší na světě. Kolem 10 let se budova stavila, bylo to vlastně v rámci akci Z, že jo, stavili si to odbory. 6. července 1969 se dočkal slavnostního otevření. Zahajovací program byl tehdy v režii spolku divadelních ochutníků Kolár, který představil Jiráskovu Lucernu a dětského sboru Petr Klíč. Dokonce se zachovaly i nůžky, které přestřihly tehdy slavnostní pásku. Ty a spousta dalších materiálů, zejména fotografií, byla k vidění na speciální výstavě umístěné po celé budově. Dům kultury se za celá léta stal místem konání nejen různých společenských akcí, ale také v něm působily zájmové kroužky či kulturní skupiny. Vystupovala zde i řada známých umělců. Měli jsme tady třeba pana Karla Gota, pana Neckáře, Hanka Zagorová zde byla, byla zde paní Pilarová. Všudy přítomná výstava nebyla to jediné, co mohli návštěvníci oslav vidět a zažít. Představilo se Černé divadlo, Divadlo na jezerce přivezlo Saturnina, ochutnávala se vína a nebo promítal film. Hlavní hvězdou byl Jaroslav Uhlíř se svou hodinou zpívání a zkoušení a na závěr přišel dokonce i kouzelník. Stav budovy odpovídá jejímu stáří. Faktem je to, že za pár týdnů musí být uzavřena. Nám letos k poslednímu prosince končí všechny revize. A byť revizáci prodlužovali revize, tak teď už řekli po 1. lednu 2020 ani náhodou. Takže jsme postaveni před hotovou věc a musíme investovat. I přes počáteční diskuzi ohledně nového postavení budovy nebo zmodernizování stávající vyhrála varianta, která má ráz půlstoletí staré budovy z velké části zachovat. My jsme měli takový předpoklad, že by to mohlo být kolem 150 milionů korun.
Nicméně víme, že za poslední dva roky se stavební práce významně zdražily, takže uvidíme, sami čekáme, co z projektu vzejde za číslo. Ruku v ruce s kulturou a zábavou se mají v nově zrekonstruované budově vzdělávat také žáci místní základní umělecké školy Alfonze Muchy. Uvažovalo se i o knihovně. Já třeba jsem ráda, mně se líbila víc ta varianta se Zuškou. Je to takový, přijde mně, že ta Zuška, ta hudba, že sem do toho kulturního domu patří. Letohradský kulturní stánek sice zanedlouho uzavře, ale ne na pořád. V příštím roce se má naplno začít s jeho modernizací. Brněnští archeologové při výzkumech mezi nemocnicí Milosrdných bratří a řekou Svratkou objevili úvozovou cestu z doby kolem roku 1100, tedy z doby, kdy středověké Brno teprve vznikalo. Cesta vedla k důležitému brodu přes Svratku a dál směrem do Rakous. V místě objevu plánuje konvent Milosrdných bratří výstavbu léčebny dlouhodobě nemocných. Historie Brna je opravdu bohatá a při archeologických průzkumech často vyjdou na povrch, a to doslova a do písmene, fakta a údaje, které vždy doplní skládačku, jak vypadalo toto místo naší vlasti v historii, a to někdy dosti dávné. Nalezený středověký příkop v konventu Milosrdných bratří je jedním z takových střípků. Je to vlastně nález raně středověké příkopy z 11. storočia. V této chvíli předpokládáme, že mala obranný účel, teda že to byla součást nějaké raně středověké fortifikace. Predpokladáme teda, že v tomto období sa tu nachádzalo nejaké osídlenie menšie, ktoré sa neskôr stalo súčasťou tzv. Konrádovho Brna. Toho poznáme z Kozmovej kroniky. Nález potvrzuje i to, že ve zmíněném období už se Brno rozkládalo na obou březích řeky Svratky. Opět tak doplňuje obraz podoby Brna, který doposud historici měli. Okrem tejto priekopy sme vlastne počas výskumu našli aj raně stredovekú cestu kamennú, ktorá pravdepodobne viedla k brodu cez rieku Svratku. Táto cesta je však asi o niečo mladšia než tá priekopa. Objev cesty byl učiněn už před 6 lety, archeologové z něj však tehdy nebyli schopni udělat konkrétní závěry. Po nynějším objevu už je obraz ucelenější a jsou už tedy možné alespoň nějaké interpretace. Další výzkum však závisí na harmonogramu výstavby v tomto místě. Archeologický výzkum stále prebieha, ale je vlastně limitovaný plánovanou stavebnou činností a tento nález priekopy ten progres těch prác neovplyvňuje. Přestože jde o celkem unikátní nález podle vědců, není důvodem k přerušení nebo zrušení prací na plánované výstavbě. My v podstatě po dokumentaci té priekopy s tím nemáme nějaké další plány, nie je s tím nějaká další práce, nie je tam velmi čo zachovat. Je to v podstatě len vyhlbená priekopa do hliny, takže nie je to nič, čo by se dalo nějakým způsobem konzervovat a zachovat. Brno a okolí je pro archeologický průzkum velice zajímavá lokalita. A dosvědčují to nálezy prakticky při všech rekonstrukcích, demolicích nebo cílených výzkumech. Brno rozhodně bohaté na historii je, ten vývoj sídelný je tu velmi dlhý a v této chvíli fakt dokážeme vysledovat tu historii až v některých oblastech až do vlastně doby kamennej a takisto tu máme potom úplně mladé industriální památky, které se v posledních rokoch tiež začaly zkoumat vo večom. Kromě příkopu a cesty samozřejmě byly v místě nalezeny také části keramiky a různé další artefakty. Ty slouží archeologům a historikům hlavně k určení období, ze kterého ten, který nález je. Z ryze současného Brna Pavel Štěpánek, Televize Brno 1. Odcházení, to je poslední divadelní dílo celosvětově nejhranějšího českého dramatika Václava Havla. U příležitosti 30. výročí sametové revoluce uvedla ve čtvrtek 14. listopadu jeho premiéru Činohra Národního divadla Moravskoslezského. Kde jsou vlastně ti novináři? Neměli to už být? Nechápu to. Ke kancléři se přece nechodí jako do holubníku. Odcházení vrcholného a slavného politika ze scény způsobem, na který vůbec není připravený. O tom je mistrovské divadelní dílo Václava Havla. Je to příběh stárnoucího muže, který má být odvelen na smetiště dějin, přičemž on si myslí, že bude na piedestalu světa ještě mnoho let. Je to o takové deziluzi
mezi tím, co očekáváme, že s námi bude, a mezi tím, co jsme schopni s naším osudem provést sami. Postava bývalého kancléře Viléma Riegera očekává před státní vilou zástupy novinářů, kteří se budou ptát na dlouhý filozofický rozbor jeho kariéry. A místo toho přijdou jen dva, navíc z bulváru, a zajímají je jen perličky z osobního života. A následně se od nich dozví, že přijde i o tu vilu. Je velmi podobný s postavou Václava Havla, proto to také Václav Havel pravděpodobně psal. Ty některé postavy jsou si velmi podobné, nejenom Rieger, ale i Klein a já nevím, Irena, jeho partnerka. Havel začal na hře pracovat v roce 1987. Po sametové revoluci ale projekt odložil a vrátil se k němu až po skončení prezidentské funkce v roce 2003 a zakomponoval do něj zkušenosti z vysoké politiky. Světlo světa spatřila až v roce 2007. Jan Fischer se učil texty minimálně 4 hodiny denně. Bylo to mimořádně náročné, protože Václav Havel staví věty úplně jinak než normální autoři. A ty věty se opravdu musí naučit v tom, jak je on napsal. Pokud se ty slova prohodí, tak to je jak ve verši. Prostě najednou to zní falešně. Dokonce sám sebe do té hry vpašoval v podobě takzvaného hlasu, což je takový našeptávač divákům, který vysvětluje, co se zrovna na jevišti děje, a občas opravuje herce, jak mají hrát. A je to takový symbol takové bezmoci, ve které je ten hlavní hrdina. Nová doba se sebou přináší řadu změn a dílo ukazuje zkoušku charakterů těch, kteří mají odejít, a ukázku síly těch, kteří přicházejí. Nový svět je samozřejmě líbivý, zajímavý, velmi sympatický. V naší inscenaci ho stělesňuje Vladimír Polák, co by ambiciozní nastupující vysoký politik Vlastimil Klein. Asi každý si najde ten odkaz na reálného politika podobného jména, který vlastně nabízí těm dožívajícím nějakou cestu. Ale vydat se tou cestou znamená popřít sám sebe a trošku pošlapat tu vlastní éru. Hra v sobě také kombinuje Shakespeareova Krále Líra a Čechovův Višňový sad. Používá vyloženě citace z obou her, ale řekněme si, že z Višňového sadu používá spíše prostředí. A z Krále Líra, krom vlastně scény bouře a toho šílenství, která je vyloženě citována, bychom se mohli bavit o ústředním tématu vlastně odcházejícího vládce, který je sám o sobě přesvědčen, že ještě něco znamená. Divadlo Antonína Dvořáka inscenuje hru v unikátním propojení s Gogolovým Revizorem, který bude mít premiéru 12. března 2020. Tam, kde totiž odcházení končí, Revizor začíná. V Ostravském domě kultury nedávno začal 3. ročník Mezinárodního festivalu slovanské hudby. Zahajovací koncert byl věnovaný osobnosti českého a celosvětově uznávaného pěvce Josefa Alojze Ticháčka. Na jehož počest byl sestaven repertoár. Součástí byl také křest monografie věnované tomuto slavnému tenoristovi. Mezinárodní festival slovanské hudby sází od začátku na kvalitu. Přestože je mezi ostravskými festivaly nováčkem, nabízí slovanskou hudbu v podání špičkových interpretů. Jeho součástí je Mezinárodní interpretační soutěž pro mladé umělce. Letos se jí zúčastnilo přes 60 hudebníků nejen z Evropy, ale například také z Číny. Od počátku tuto akci podporuje Moravskoslezský kraj. Jsem rád, že se toho chopili mladí lidé, mladí umělci, a že s nadšením přišli s něčím novým, co tady ještě v našem kraji nebylo, a to festival slovanské hudby. 3. ročník proběhl v 1. listopadovém týdnu. Hned na zahajovacím koncertě 5. listopadu vystoupil v Domě kultury města Ostravy solista metropolitní opery a milánské La Scaly, holandský tenorista Frank van Aken. Slovanský repertoár festivalu se výjimečně rozšířil i o německou hudbu, konkrétně árie z opery Richarda Wagnera. Celý večer je věnovaný osobnosti Josefa Alojze Ticháčka, kterého vlastně můžete vidět za mnou. Je to pěvec českého původu, který vlastně zpíval ve světových premiérách opery Rienzi a Tannhäuser z pera Richarda Wagnera. A proto je vlastně tento repertoár takhle dneska nastavený. Taktovky se ujme renomovaný dirigent, v současnosti kapelmeister v Essenu,
Robert Indra, který je ostravskému publiku velmi dobře znám už ze svého působení v Národním divadle Moravskoslezském. Já chodím velice často na takové jako večery hudební, na filharmonii vůbec a na opery, na přenosy oper. Sem chodím na metropolitní opery, to chodíme spolu. No a dneska se těším na toho Wagnerovského pěvce, který zpívá taky, zpívá v Metropolitní, zpívá v Bayreuthu. Jsem zvědavá, jak bude dneska jako zpívat. My jsme z Ostravské univerzity a přišli jsme jako na takovou studijnou akci. Když jsme přišli načerpávat nové vědomosti, inspiraci a tak, protože jsme se pozřeli na pana tenoristu. My s přítelkyní teďka chodíme docela čerstvě a chodíme tak jako na různé akce spolu a já jsem třeba někdy na opeře nebyl, tak jsem zvědav a strašně jsem se na dnešní večer těším. Výjimečný koncert byl spojen i se křtem první monografie věnované Josefu Ticháčkovi, jednomu z nejslavnějších Wagnerovských tenorů. A to už je pro tento díl vše, co jsme si pro vás s kolegy z celé České republiky v rámci regionální televize CZ připravili a já se s vámi budu těšit opět za týden na viděnou.